nicméně ten auta... Obelix tým, tak na to jste čekali. Ano, a teďka budeme Tatru stavět na kola. Už se podaří. Podaří se to, jo! Ještě jo, ono se může stát to, že by se ta Tatra třeba překoulila na ten druhý bod. Je tu boudu, která se jmenuje takzvaná klipkačka. Může pokračovat. Takže to byla taková obelixka. Pěkná práce. Práce. Ten stroj může pokračovat v jízdě, jako by se nic nestalo. Nedošlo tam žádné cizí technické.
Jako první slyšíte takto zvuk, tento hmyz toho turbálu. Dostali jsme pokyn od hlavního sportovního ředitele Oldřicha Janku, že ten roz máme vychválit až do nebes, protože je to jediné auto, které je schopno tady zrovna veškerý generátor, A to byl hezký průjezd. Teďka se to nebojí. Je tady malé upřesnění, pokud se stane to, co se stalo včera, že to vozidlo to je pravda, dokonce tady. Historický vozidel, areál je nádherný a tuto akci konal na pro vás slovácký veterán národní úrovně nejvyšší.
protože chcete vidět akci, jenom se prosím. Slabost. Ale že byste dala se postavit víte na zadní, ano, pokud se dozví siráři, byla ta věc a víte, a vyjde se někde na cestu těžké. Ale já bych byl rád, kdybyste se dožili to, jaká je sáky do politické periody. Když jsme se o to mluvili, ráno první jako důležitý věcí, ale jsem rád, že ty určité věci, které můžu na to stůl, který si se